Ivan Ramis navíc vidí žlutou kartu, ale z toho prvního pohledu se mi to zdálo evidentní. Tady se na to ještě jednou podíváme. Luis Fabiano se dostal přes Ramise. A tak tohle byla paráda. Frederik Kanouté proměňuje i druhou penaltu v této sezóně a dává svůj 18. gól. Co je podstatné, tak ve 33. minutě Sevilla srovnává s Majorkou krok. Kanouté si počkal na to, až Miguel Moya zvolí stranu, pak mu poslal míč pomalým obloučkem do opačného kouta, tam neměl Moya